Přivítáním a potleskem zahájil ředitel městské správy sociálních služeb v Mostě tradiční josefovskou zábavu v sále domova Astra. Tématicky byla zábava v oblečení 30. let 20. století a dobové oblečení si užívali personál i seniori. Překvapivě se cítím dobře. Chodila byste tak pravidelně? A myslím si, že jo, že žena je taková elegantní, upravená. Užíváte si to oblečení? Užívám. Máme tady ženy v krásných kostýmech z tohoto období. Doufám, že to kvitujete a vidíte kolem sebe. Hned při vstupu obdrželi slavnostně ustrojení klienti bílé víno a pokud měli chuť i malé občerstvení. Máme připravený sladký a slaný občerstvení, který dostanou a jsou to koláče, chlebíčky a klasický škvárkový sádlo a chléb. K tanci a poslechu hrál seniorům Martin Březina a prvního tance se chopil ředitel organizace a ani vozíčkáři si nenechali pohyb po parketu ujít. Josefovskou zábavu seniori velmi oceňovali, protože je podle nich jednou z mála možností, jak uniknout stereotypnímu dni. A ani ti nejstarší si možnost zatancovat si na živou hudbu nechtěli nechat ujít. To je nádhera, my jsme rádi, že se vůbec někam dostaneme, protože už špatně chodíme a je nám hodně roku, ale jsme rádi, že se to vůbec koná a že se tady rozveselíme. A vy svou partnerku provedete? S tím tanečkem už je to hodně pomalu, víte to? Hůlkama, no, ale jde to. Budu se snažit aspoň do kolečka jednou, jestli to bude, ale jinak jsme velice rádi, že jsme se mohli přijít. Bohatá tombola při vstupu do sálu byla pro klienty domova soutěžní. Lidičky si vytáhnou jako v klasické tombole lísteček, každý vlastně třetí lístek prakticky vyhrává. Paradoxně ani jeden ze zhruba 90 účastníků zábavy nebyl ani Josef, ani Josefa. Sice tady nemáme žádného Pepíčka nebo Josefinku, ale josefovskou zábavu slavíme rádi. Až to proběhne, tak budeme odměněni podle mě takovým tím hřejivým pocitem toho, že tady ta akce se povedla. Josefovská zábava v domě pro seniory Astra pokračovala před tančením, promenádou a zábavou až do 22. hodiny.